Toto video vzniklo na dubbing portál Livestream Akci. Děkuji všem zúčastněným. To bylo pro ty kripli, co neumí číst. Pojď ven. Tam jsou hajzly, jsem slyšel. Tak tu je paráda. Co tady děláte vy dva, vole? Zachlastáme? S tebou chlastat nebudeme nikdy, ty kriple. Já s tebou chlastat ani nechcu, vole. Leda, že bys měl okenu. Máš okenu, kriple? A jaký ročník? 1000 let před naším letopočtem, on to ví líp. Co tady děláte? Měli jste být už dávno na pokoji. Už jsem zapálil bongo, vole. Proč máš brýle na čtení? Oho. Já jsem si zapomněl na dálku. Nenosíš čočky? Nosím. Víš, že jsi debil? A co s tebou? Ty jsi chtěl sama chlastat, co? S tebou bych si nedal ani zkažený škopek. Si sedněte, ne, vole? Máte špendlíky na prdeli, nebo co? Tady nejste na pracovním pohovoru. Nemusíte se mě bát, vole. Bojíte se mě? Nebojíme. Ty se mě nebojíš? Chceš potla mě? Boj se ho, vole. Už se tě bojím. Nevím, proč jste tak vyžraní, borci. Co jste zežrali k tomu obědu, vole? Měli jste buchtičky s mákem, nebo co, vole? Hlavně ty gojle, ty ses přežral jak to hovado zase, vole. Nepřežral. Já jsem tě viděl, ty jsi zežral všechny buchtičky, co tam měli, nezbyla mi ani jedna. Krebe, od tebe jsem to nečekal. Jedna tam zbyla. No tak dobře. Jdu si pro ní. Jdi. Kdo se tu posral? Gojle? To zbyl ty, Krebe? Kdo z vás to byl? Já to mám jako vyzvánění, došla mi SMSka. Kdo by psal prosím tě tobě takovýmu tlustoprdovi? Kdyby to bylo pro mě, tak bych se nedivil, ale... To je Kinder vajíčko? To nevadí. Borči, vole, už toho nedělejte. Už přestaňte se přežírat, vás nebudou žádný holky chtít. Začněte cvičit, vole. Kliky, sedy, lehy, dřepy. Musíte se sebou něco začít dělat. Proč se mám s váma kamarádit pořád? Já takový krasavec, co umí hezky hýbat obočím. Všechny to vzrušuje. Viď, Krebe? Ty hajzl! Co s tebou je? Já myslím, že jsi teplej. On už je zadanej se mnou. Uklidni se, miláčku. Lásko, máš piču na čele. Ne. Ty jsi použil ten šampon na lesklé vlasy? Ty jsi debil. Honem, pojď do koupelny, musíme to umýt, vole. Hej, a co to bongo, vole?